vaši kombinézu pro miminko. Budu plést pružný lém na jalicích číslo 3 a kombinézku potom na jehlicích číslo 3,5. Značky Himalaya Super Soft Yarn. Začínám plést nohavičkama, kde si upletu nejprve pružný lém. Na nohavičku si nahodím 42 oček plus jedno očko navíc. Takže dohromady 43 oček. Mám nahozeno 43 ok, která jsem si rozdělila na půl. A teď si manžetku spojím do kruhu. Obratce. A pokračujeme po kruhu pružným vzorem oko hladce, oko obratce. A takovýmhle pružným vzorem jedno oko hladce, jedno obratce pletu do kruhu do výšky 9 cm. Mám upleteno 9 cm pružného lemu, který se bude takto ohrnovat na nohavičce. A teď si vyměním jehlice za větší. Teď si vyměním trojky jehlice za 3,5. A budu si přidávat celkem 12 ok. To znamená, na každé jehlici mám po 21 oček, takže si na každé jehlici rovnoměrně přidám 6 ok. A tuto řadu budu plést hladce. Teď už si budu řady počítat. Takže pletu hladce. 1, 2, 3. Tady si očko přidám. A pletu hladce. Takže to je první přidané očko.
zradu. Tak to bylo první přidané očko. Jedna, dvě, tři, přidám druhé očko. Platulace. Přidám třetí očko. Čtvrté. Páté. A šesté. Takže na jehlici bych měla mít teď 27 ok. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27. Teď si stejným způsobem přidám i na druhé jehlici. 6 ok. Rovnoměrně 6 ok. Platu pořád hladce. Jedno. Druhá. Třetí. Čtvrtá. Pátá. A šesté. Tak i na téhle jehlici by teď mělo být 27 ok. 2, 4, 6, 8. Sakra. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 22, 24, 26, 27. A tuhle řadu započítám jako první. V druhé řadě už budu plést vzorek křížení. Takže tady bude vnitřek nohavičky. Já si tam zavěsím marker. Abych věděla, že tohle je vnitřek nohavičky. A teď si upletu.
Teď si opletu 4 oka obratce. Zavěsím si marker, protože tady bude začínat křížení v dalších řadách. Upletu si 15 ok hladce. A zavěsím si marker, tady bude křížení končit. A ostatní oka až do konce řady upletu obratce. Tak do konce řady pletu obratce. A teď jsem dopletla druhou řadu. Ve třetí řadě budou všechna oka hladce. Tímto způsobem pletu až do konce řady všechna oka hladce. Dopletla jsem třetí řadu hladce a teď budu plést čtvrtou řadu. A tu budu plést zase 4 oka obratce. Patnáct ok hladce.
a zbývající oka do konce čtvrté řady pletu obracem. Takže do konce řady obracem. Dopletla jsem čtvrtou řadu a v páté řadě budou zase všechna oka hladce. Pátou kruhovou řadu všechna oka hladce. Dopletla jsem pátou řadu a v šesté řadě budu plést zase čtyři oka obratce. Patnáct oka hladce. A zbývající oka do konce kruhové řady obrace. Tak zbývající oka do konce šesté řady obrace. Doplatla jsem šestou řadu. Sedmá řada, sedmá kruhová řada bude zase všechna oka hladce. A v osmé řadě už budu očka křížit. Takže do konce sedmé kruhové řady všechna oka hladce. Mám upletenou sedmou řadu a v osmé řadě budu očka křížit. Pletu čtyři oka obratce. Pět oček si předám na pomocnou jehlici před práci. Pět oček upletu hladce. Tak teď upletu tam. S pomocné jehlice. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. A zbývajících pět oček upletu hladce. A teď do konce řady pletu obratce.
Křížit očka budu v každé osmé řadě. V osmé řadě křížím směrem doleva, v 16. doprava, v 24. doleva a v 32. doprava. Kruhovou řadu dopletu obrace do konce řady. Tak tohle byla osmá řada. Devátou řadu pletu zase všechna oka hladce. Všechna, včetně těch křížených. Devátou řadu všechna oka pletu hladce. To znamená, že každou lichou řadu budeme plést hladce a v sudé řadě budu plést obratce, jen oka na křížení, jen 15 ok na křížení mezi markery se pletou vždy hladce i v sudých i v lichých řadách. Dopletla jsem 15. řadu a v 16. řadě budu zase ok křížit směrem doprava. A pletu 4 oka obratce.
5 oček hladce. 3, 4, 5. Teď si naberu 5 ok na pomocnou jehlici. 1, 2, 3, 4, 5. Nechám si je za prací, takhle dozadu si je zasunu. A upletu 5 oček hladce. A teď upletu ta oka, která mám na pomocné jehlici. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Zbývající oka v 16. kruhové řadě. Platu obratce. Tohle bude šestnáctá řada. A dál budeme pokračovat stejným způsobem. V 8. řadě jsme křížili vlevo, v 16. řadě vpravo. Ve 24. řadě budeme křížit vlevo a v 32. řadě zase vpravo. V nohavičku pletu 15 ok mezi markery. Na vzorek pletu vždycky hladce a zbytek nohavičky je pletený vroubkovým vzorem. To znamená řada hladce a řada obratce. Takže toto bude 16. řada, toto byla 16. řada a ve 24. řadě budeme křížit zase jako tady v téhle 8. řadě, to znamená doleva. Mám upleteno 32 řad a dvakrát jsem křížila vlevo, vpravo, vlevo a vpravo. Zbytek nohavičky je pletený vroubkovým vzorem. Teď si ještě upletu 4 řady. Zase stejně, hladce, řada hladce, řada obratce. A 15 ok mezi markery vždycky hladce. Teď jsem ve 33. řadě a pletu všechna oka hladce. Tak dopletu řadu hladce. Pak upletu 34. řadu, 35. a 36. si dám na pomocné jehlice a budu plést druhou nohavičku. Mám upleteno 36 řad nohavičky. Pokud byste chtěli nohavičku delší, můžete samozřejmě pokračovat v pletení dál, ale důležité je zakončit nohavici vždycky v řadě, kde pleteme obratce. To
Tady jsem si odložila na pomoc na jehlice a budu plést nohavičku druhou. Pružný lém upletu úplně stejně jako tady na téhle nohavičce. A pak se k videu vrátím a ukážu, jak se vyplétá křížený vzor na druhé nohavičce. Upletla jsem 9 cm lemu druhé nohavičky. A taky řadu hladce, ve které jsem přidala zase 12 oček rovnoměrně, tak jako u té první. Teď budu osmičku vyplétat na druhé straně, tak aby byl vzorek symetrický. Rovnou si tady můžu označit. Takže si odpočítám 4 očka, 1, 2, 3, 4. Zavěsím si marker. Teď si odpočítám 15, to bude na osmičku. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Tady na téhle nohavičce to bude obráceně. Kdy budu nejprve plést obrace, tady hladce a tady 4 očka obrace. A řada s přidanými oky se bude počítat jako první. Druhou řadu budu plést obrace. Do tohoto marku pletu obrace, marker přesunu a pletu hladce. 15 oček hladce. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 11, 12, 13, 14, 15. Marker přesunu a 4 zbývající oka upletu obrace. A teď budu pokračovat tak jako u druhé nohavičky. Třetí řada budou zase všechna oka hladce.
byla druhá řada, teď pokračuju třetí řadou. A pletu celou kruhovou řadu hladce až do konce. Čtvrtá řada bude zase obratce mezi markry hladce a čtyři oka obratce. V páté řadě pleteme zase celou řadu hladce, v šesté obratce mezi markry hladce, sedmou řadu hladce. A v osmé řadě budeme vyplétat copánkový vzor mezi markry, takže se budou oka zase křížit a budou se křížit obráceně. První křížení nebude zprava doleva, ale zleva doprava. Takže pletu řadu obratce, řadu hladce, mezi markry vždy hladce a vrátím se v osmé řadě, kde budu oka křížit. Dopletla jsem 7 řad druhé nohavičky a teď budu plést řadu 8, ve které budeme oka křížit. Pletu obratce. V každé sudé řadě pletu obratce a v každé liché hladce. Jen mezi markry pletu vždy hladce, i v sudé, i v liché. Pokračuju obratce. A na téhle pravé nohavičce budu křížit jako první zleva doprava. Takže si upletu 5 oček hladce, 2, 3, 4, 5. Dalších 5 oček si naberu na pomocnou jehlici, 1, 2, 3, 4, 5 a nechám si je za prací, takhle vzadu. 5 dalších oček upletu hladce. 1, 2, 3, 4, 5. A teď upletu ta očka, která mám tady na pomocné jehlici vzadu. Upletu je také hladce. Jedna. Dvě. Tři. A 5.
křížení zleva doprava. Marker si přesunu. A zbývající čtyři oka upletu obratce. A to byla osmá řada. Křížení. Dále budu pokračovat stejně jako na levé nohavičce až do řady 16, kde se oka budou zase křížit. Takže teď bude následovat 9. řada a ta se plete celá hladce. V 10. řadě pletu obratce jen mezi markery hladce. 11. řada je hladce, 12. řada je obratce a mezi markery hladce, 13. řada je celá hladce, 14. obratce, hladce, obratce, 15. řada je zase celá hladce a v 16. řadě budeme oka křížit zprava doleva. Takže se potkáme zase v 16. řadě a ukážu vám ještě jednou křížení osmiček. Upletla jsem 15 řad vroubkovým vzorem a v 16. řadě budu očka zase křížit. Tak pletu 16. řadu. A ta bude obratce. Pletu obratce až k markerům. Dopletla jsem k markeru a teď budu očka křížit zprava doleva. Přesunu si 5 oček na pomocnou jehlici. A nechám si je takhle před prací. Pět ok upletu hladce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Teď upletu oka, co jsem si nechala na pomocné jehlici. Taky hladce. Zbývajících 5 oček upletu taky hladce. Čtyři oka do konce řady upletu obratce. To bylo druhé křížení v 16. řadě. Levá nohavička, pravá. A teď budu pokračovat stejně jako druhé nohavice, jen to křížení bude obrácené, jak jsme si tady ukazovali.
Takže teď budu plést 17. řadu hladce, 18. obratce, 19. hladce, 20. obratce, 21. hladce, 22. obratce, 23. hladce a ve 24. řadě budu oka zase křížit. Pletla jsem 23 řad hroubkovým vzorem a teď budu očka zase křížit zleva doprava. Začínám 24. řadu a ta se bude plést obratce. Pletu 24. řadu a k markrům pletu obratce. Obratce až k markru. Ten si přesunu. A upletu si 5 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5. Dalších 5 ok si dám na pomocnou jehlici za práci. Takhle dozadu. A upletu si 5 ok hladce. A 5 ok z pomocné jehlice taky hladce. Zbývající 4 oka upletu obratce. A to byla 24. řada. A dále pokračuju zase stejně. Řada hladce, řada obratce, řada hladce, řada obratce. Jen mezi markry pletu vždy hladce. A připojím se ve 32. řadě, kde budu zase křížit copánek zprava doleva. Dopletla jsem do 32. řady, kde budu zase křížit očka zprava doleva. Pletu řadu obratce až k markru. Pět oček si přesunu na pomocnou jehlici. A nechám před prací. Pět oček upletu hladce. Teď upletu ta očka z pomocné jehlice, taky hladce.
zbývajících 5 oček mezi markery. Pletu hladce. A 4 oka poslední pletu obratce. To byla 32. řada. Teď ještě upletu 4 řady. Řadu hladce, řadu obratce, řadu hladce a řadu obratce. Mezi markery pletu pořád hladce, protože osmičky budou pokračovat po celém overallu až nahoru. Takže teď si upletu ještě ty 4 řady a pak si nohavičky spojím dohromady. Kdo by chtěl plést nohavičky delší, klidně může stejným způsobem. Důležité je, aby zakončil řadou obratce. Takže 4 řady hladce, obratce, hladce, obratce. Mám upleteno 36 řad. V 37. řadě si nohavičky spojím takovým způsobem. Pokračuju v pletení na jehlicích číslo 3,5. Mám pravou nohavičku a přidám si 5 oček na lego, kde budou knoflíčky. 2, 3, 4, 5. Tak mám přidáno 5 oček. A pokračovat budu s levou nohavicí. A pletu hladce. Pletu hladce do konce nohavice.
Spletla jsem nohavičku do konce. Obě nohavičky už mám na jedněch jehlicích. Spletla jsem na konec levé nohavice a tady taky přidám 5 oček. 2, 3, 4, 5. Pokračovat budu druhou nohavičkou. A pletu hladce. Dopletla jsem pravou nohavici a na ní si taky ještě přidám 5 ok na légu. 1, 2, 3, 4, 5. To znamená, jedna bude na dírky a druhá na knoflíčky pod ní. A je dopletena 37. řada. 38. řadu budu plést už po rubu, takže si práci otočím. Už nebudu plést do kruhu. A pletu první oko krajové sejmu. Ta nahozená očka upletu hladce. 3, 4, 5. Ostatní oka taky hladce. Další 4 oka taky hladce. Jen 15 oček, ve kterých vyplétám osmičky, budu plést obratce. A další oka zase hladce. Nahozená očka upletu hladce, 1, 2, 3, 4, 5. A pokračuju na druhé nohavici hladce.
místě vyplétání copánku upletu obratce 15 ok. Čtyři oka. A ta nahozená, těch nahozených pět upletů taky hladce. Jedna, dvě, tři, čtyři a poslední očko upletu. Obrátce. A práci si zase otočím, nepletu do kruhu. Mám upleteno 38 řad a ve 39. řadě tady teď budu křížit. Budu teď křížit oka. Tady jsem si připravila řady, ve kterých se bude křížit. Teď budu křížit v 39. řadě, potom 47, 55, 63, 71, 79, 87, 95, 103, 111 a 118. řada je poslední. Potom v 118. řadě se bude s vyplétanými copánky končit. Pak tady mám napsáno. Teď už budu pokračovat pořád stejně. V lícových řadách pleteme všechna oka hladce. V rubových řadách pleteme všechna oka hladce, jen v místech vypleteného copánku, což je vždycky na každé nohavičce 15 ok mezi markry, tak se plete obratce. První krajové oko sejmeme a poslední krajové oko se plete obratce. Rovnoměrně potom vyplétáme dírky na knoflíky. Tak teď budu plést 39. řadu. První nohavičku budu křížit zprava doleva a druhou zleva doprava. První krajové oko sejmu, ostatní oka pletu hladce. Jsem na levé nohavičce. A budu křížit zprava doleva. Tak si naberu pět oček na pomocnou jehlici. A nechám si je před prací. Pět oček upletu hladce. Teď upletu hladce pět oček z pomocné jehlice.
5 zbývajících oček. A další o kapletu hladce. Pletu hladce až k dalšímu křížení. Tak dopletla jsem k vzorku na pravé nohavičce. A tady budu křížit zleva doprava. Pět ok upletu hladce. Pět ok si naberu na pomocnou jehlici. A nechám za prací. Pět ok upletu hladce. A pět ok s pomocné jehlice, taky upletu hladce. Zbývající oka dopletu hladce do konce řady. A poslední krajové oko pletu obratce. Mám dopletenou 39. řadu. A dále budu plést zase hrubovou řadu, která bude zase celá hladce, jen mezi markery pletu obratce. V hrubové řadě mezi markery obratce. V lícové řadě všechna oka hladce. A křížit budu v další řadě 47. V každé 14. řadě vypletu dírku na knoflík. A ještě jednou hladce. Teď si nahodím a spletu dvě oka hladce. A pletu až do konce. V lícové řadě pleteme vždycky všechna oka hladce až na ta krajová.
zase pokračuju hladce. A tak až do konce řady. Tady mám pátou dírečku a jsem ve 109. řadě. Tímto způsobem si dopletu až do 118. řady. Pořád stejným způsobem pletu do 118. řady. V každé 14. řadě vyplétám dírku na knoflík. V každé 8. řadě křížím očka na copánek. Teď tady mám křížení zprava doleva. Takže v dalším křížení budu křížit zase zleva doprava. A na druhé straně je to opačně. To znamená, že když dojdu sem do druhého dílu, tak tady mám křížení zleva doprava a teď budu křížit zprava doleva. A pletu tímto způsobem až do 118. řady. Mám upleteno 118 řad. Pokračovat budu 119. ve které budu křížit očka. A dále budu plést stejným způsobem, jak jsem pletla doposud. A dále budu pokračovat v pletení jednoho předního dílu, kde budu křížit očka teď ve 119. řadě, další 127. řadě, 135., 143., 151. a pak ještě upletu poslední 152. řadu. Celkem upletu tedy 152 řad. Zároveň budu v každé 14. řadě ještě vyplétat dírku na knoflík. Ve 119. řadě já křížím očka zprava doleva. Kraj pletu pořád stejně, takže si v lícové řadě krajové očko sejmu a druhé upletu ze zadu, aby mi to tady tvořilo takový pěkný okraj. Dále pletu hladce. A křížím si oka zprava doleva. Naberu 5 oček na pomocnou jehlici. Dám si očka před práci. Upletu 5 hladce. 2, 3, 4, 5. Teď si upletu hladce 5 z pomocné jehlice. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Dalších 5 oček upletu hladce. 1, 2, 3, 4, 5. A teď si upletu ještě 10 ok hladce. 1, 2, 3, 4,
7, 8, 9, 10. Teď budu pokračovat na tomto díle. 2, 4, 6, 8, 10. Takže si práci otočím. A pokračuju. Krajové oko sejmu. A pletu pořád hladce, pletu hladce. Proubkovým vzorem 10 ok. Protože jsem na rubové straně, tak v místě osmiček pletu obratce mezi markery. Další oka pletu hladce. No a tímto způsobem budu pokračovat až do počtu 152 řad. Ve 14. řadě, vždycky v každé 14. řadě nezapomenu vyplést dírku na knoflíček. V každé 8. řadě budu zase křížit a ve 14. řadě budu vyplétat dírku na knoflík. Jednou tady ukážu, v kterých řadách budu křížit. Je to ve 119., 127., 135., 143. a ve 151. řadě budu křížit naposledy a pak ještě upletu jednu poslední řadu, 152. První část mám upletenou. 152 řad. Tento díl jsem si odložila tady na druhou jehlici. Teď budu plést druhý díl. A tady si odpočítám 34 oček, protože budu plést od průramku. Takže 9, tady je 15, tak to je 24. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 34 oček. Si přesunu na jehlici stejné velikosti, takže 3,5. Jehlici velikosti 3,5. Všech 34 oček si takovým způsobem přesunu na druhou jehlici. 34 ok druhé části mám. Jsem si přetáhla na druhou jehlici. A začínám plést od průramku. Jsem ve 119. řadě, takže budu zase křížit copánek. A pletu hladce. A křížit budu zleva doprava. Upletu 5 ok hladce. Pět ok si dám na pomocnou jehlici za práci.
Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Tak nechám si je takhle za prací. Upletu pět ok hladce. A upletu oka s pomocné jehlice. Hladce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. A dále pokračuju hladce. Tento díl pletu stejně jako ten předchozí. Tady jsem křížila ve 119. řadě, teď budu křížit 127, pak 135, 143, 151 a poslední rubová řada, 152. řada. Mám dopleteny obě poloviny overalu a teď opletu zadní díl. Práci si takhle otočím. Otočím a pletu z této strany. Vidím, že tady mám očka obrácená. Krajové oko sejmu a ostatní oka pletu až do konce hladce. A poslední krajové oko upletu obrace. Práci si otočím. A pletu zase hladce. Krajové oko sejmu,
pletu až do konce řady hladce. A tímto způsobem pletu vroubkovým vzorem, to znamená všechny řady hladce, do 152 řad, tak jak tady ty přední díly. Tak pletu do 152. řady. Teď jsem upletla 119. a pokračuji 120. řadou. A dále budu plést až do 152. řady. Jen hladce, krajové oko první sejmu a poslední upletu obrace. Mám dopleteno 151 řad zadního dílu. 152. řadu budu plést, až spojím přední díly se zadním. Teď si sešiju přední a zadní díl. Ukážu vám, jakým způsobem. Naberu ze zadu, spustím očko a naberu ze předu a protáhnu. Naberu ze zadu, spustím ze předu a protáhnu. Naberu ze zadu a stáhnu, naberu ze předu a protáhnu břízy. Naberu ze zadu, stáhnu, naberu ze předu a protáhnu. Naberu ze zadu, ze předu vypíchnu a protáhnu břízy. Ze zadu naberu sunda ta nitku si tady ještě nechám přízi ještě nebudu stříhat nechám si ji tady budu ještě potřebovat Mám spleteno tady 10 oček z předního dílu a 10 ze zadního. Tak to vypadá spoj. A teď si sešiju druhý díl předního dílu. V tomto případě si musím sundat 10 ok z předního dílu na pomocnou jehlici a 10 z zadního, protože budu sešívat tady z téhle strany. Tak ze zadu. Sundám. A protáhnu. A
A zase stejně sundám ze zadu. Vypíchnu ze předu. A stáhnu. Ze zadu napíchnu, sundám. Píchnu zepředu, nechám na jehlici a stáhnu. A tímto způsobem sešiju všechna očka. Mám sešité oba díly. Řad. Máme upleteno 152 řad. Teď budeme plést kapuci, která se bude plést vroubkovým vzorem, takže všechna oka hladce. Přenesu si očka z pomocné jehlice na kruhovou. Tady nám vznikne taková dírečka, ale tu potom v závěru sešijeme. Jeden díl. Tady si naberu druhý. Tak a můžu plést kapuci. Kapuce pletu 64 řad, všechna oka hladce. Kromě krajových, kde první oko sejmu. Jsem v lícové řadě. Takže první oko sejmu takhle zezadu zase a druhé upletu odzadu a pletu hladce. A pletu 64 řad, jen hladce, z lícové i z rubové strany, jen hladce, 64 řad. A pletu s pátečními řadami, to znamená, že nepletu do kruhu, to je ale asi úplně jasný. Pletu tam hladce, zpět hladce, tam hladce, zpět hladce, 64 řad. Dopletla jsem 64 řad vroubkovým vzorem kapuci. A teď si kapuci sešiju. Tady jsem si odpočítala 40 ok z jedné strany. Na jehlicích mám 83 ok a plést budu následovně. Jsem na lícové straně, takže oko sejmu a pletu hladce. 40 ok u pletu hladce. 3, 4, 5,
37, 38, 39, 40. Tak upletla jsem 40 ok. A tady si ještě dvě očka spletu hladce dohromady. Ještě tahle dva očka, ještě tyhle dvě očka si spletu hladce. Tak. A teď už si budu sešívat kapuci stejným způsobem, jak jsem sešívala tady přední díl se zadním. Tady je předek kapucky. Takže já si to takhle otočím. Tak na téhle jehlici mám, na té zadní jehlici mám ta upletená očka. A tady na téhle jehlici mám druhou půlku kapuce. Navleču si jehlu. A kapuci si sešiju stejným způsobem jako přední díl se zadním. A budu sešívat tímto způsobem. Naberu si očko takhle ze zadu. A stáhnu. Naberu si očko zepředu a přízi protáhnu. Vždycky přízi vedeme tady takhle mezi jehlicema. Z druhé jehlice naberu si očko zezadu, stáhnu zepředu. A protáhnu. A ještě jednou zezadu stáhnu, zepředu protáhnu. A tímto způsobem si sešiju celou kapuci. Na rukávek začnu nabírat od průramku a naberu si z každé strany 22 oček. To znamená 44 oček. Naberu si je háčkem. A budu nabírat tady pod obě ty nitky. 2, 3, 4, 5. Na
každé půlce rukávku nabereme 22 oček. Když to bude potřeba, tak rovnoměrně nějaké očko přibereme, aby jich bylo 22. Tady si označím začátek řady. Tak. Mám nabráno 44 oček na rukáv. A teď budu plést vroubkovým vzorem 44 řad. To znamená, protože pletu po kruhu, tak to znamená, že budu plést řadu hladce a řadu obratce. Tady ta nabraná očka budu počítat jako první řadu hladce. Takže teď budu plést druhou řadu a budu plést obratce. Do konce kruhové řady pletu obratce. Třetí řada bude zase hladce, čtvrtá obratce, pátá hladce, šestá obratce a tak budu řady střídat až do 40. řady, kde si vyměním jehlice za menší velikost a budu plést pružný lem, také budu nějaká očka ubírat. Tak teď pleteme 40 řad hladce a obratce. Mám upleteno 40 řad rukávku. Teď si přejdu na menší jehlice, kterýma jsem pletla i pružný lem u nohaviček. Na jehlicích mám 44 ok. A potřebuji 38, takže na každé jehlici uberu 3 očka. Budu plést už pružným vzorem, začnu obratcem. Tady si uberu očko, takže spletu dvě oka k sobě hladce. Takže spletu spolu dvě oka hladce. A zase obratce. Hladce. Obratce. Ještě jednou spletu hladce. To je druhé očko. A ještě potřebuju plast třetí, ubrat třetí. I na druhé jehlici uberu 3 oka, abych měla výsledný počet 38 ok. Takže jedno uberu tím, že spletu dvě dohromady. Druhé zase spletu dvě dohromady hladce. A třetí uberu.
Tady mi to nějak nevyšlo. Tak mám na jehlicích 38 ok. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 30, 37, 38, 38 ok. A pokračovat budu v pletení pružného vzoru oko hladce, oko obratce, dohromady 26 řad. Potom rukávek zakončím. A pletu tak, jak se mi oka jeví. Nad hladce hladce a nad obratce obratce. A tímto způsobem pletu kruhovými řadami 26 řad. 26 řad pružného lemu mám upleteno. A teď už si rukávek ukončím. První oko si upletu obratce, druhé hladce a to první přes to druhé přetáhnu. A všechna ostatní oka už pletu hladce. A tímto způsobem končím všechna oka na rukávku. Odkazy na videonávod ponožek a čepičky budou přímo ve videu anebo pod videem.